mám tady firmu. Mám letní veliš. Sedu se mnou. Co to máš? Já mám fakt hlad, ale... To, že bude teď lunch time, neznamená, že musíš mít hlad. To říkáš ty. Teď bude druhá anglická písnička, tentokrát o dětí z druhé A. Mají v angličtině to ve druhém rokem a jsou strašně šikovní. Jste lepší jak my. A to nebudeme říkat, moment. Učitelky z angličtiny.